Pane trenére, co zapříčinilo, že jste se s dorostenci rozhodli využít ledovou plochu zimního stadionu ve Vyškově v měsíci červnu? Tak určitě je to nějaký zpestření té suché letní přípravy a ti kluci zvedání činek, běhání, skákání, už toho mají jakoby plný zuby. Ono je to pořád stejný, horko těžko se něco vymýšlí. Chtěli jsme jim to trošku zpestřit, ale na druhou stranu máme teďka spoustu hráčů tady a i na tom ledě, jestliže se tady objevíme 4x, 5x, tak už nám to něco ukáže. Podíváme se na nějaký dvojce hráčů, kteří si vyhovují. Samozřejmě nebude to nějak extrémně kvalitní trénink z pohledu toho, že je to opravdu první let, jo, ale na druhou stranu si myslím, že to zpestření a nějaká ta fyzická kondice se tady dá zase natrénovat. Pozoroval jste i vy na svých svěřencích, že jsou rádi, že mají před sebou něco nového, že přece jenom pořád trénovali na suchu, teď jsou na ledě, že jim to dělá radost, že jsou rádi za ten led? A určitě je to velká změna jak pro nás, pro trenéry, tak pro ty hráče. Ono, jak říkám, skákání, běhání pořád dokola, ono to je úmorné, i když je to prostě potřeba, tak prostě mentálně je to docela náročný. A jestliže jsme měli tento týden takový hernější a do toho jsme přihodili tady tu hodinku a půl toho ledu, tak pro ty kluky je to zase krok dopředu. Jo. Zase to je něco, co je motivuje. Zase už se cítí být víc hokejistama než jenom atletama. Máte tady spoustu hráčů, čili ukáže vám to třeba i o jejich kvalitách něco ten led, prostě trošku si je vyselektujete podle toho, jak vypadají v tréninku na ledě? Ono je to hrozně těžký to říct takhle napřímo, ale ano. Jo, ono už i po těch 4 ledech dokážeme odhadnout hráče, který je pro nás, dejme tomu, klíčový hráč, který nám doplní sestavu a hráč, který bohužel na tu extraligu toho dorostu ještě nedosáhl. Vzhledem k tomu, že to byl první trénink na ledě, tak byl lehčí, než budou ty následující, které tady ve Vyškově budete absolvovat? No, byl určitě lehčí, jo. No, ta kondice, to k tomu patří, jo. Ale nedělali jsme žádný složitý cvičení, chtěli jsme opravdu jednoduché cvičení, aby to bylo na jednu přihrávku, protože nevíme, jaká bude tady kvalita toho ledu. I sám musím říct, že ač je červen a je teploučko, tak ten led je měkký, ale celkově musím říct, jako, že to je tady vynikající. Že to je parádní, ale ten trénink jako takový byl, si myslím, pro ty kluky jednoduchý. Jednoduchá cvičení, sice byly kondičně zaměřený, ale celkově to bylo jako jednodušší. Jste spokojený s přístupem hráčů, když to byl tak jednodušší trénink nebo jednodušší cvičení? Jste spokojený s tím, jak k těm cvičením přistoupili, jak se s nima popasovali? Kluci, kteří mě znají z loňské sezóny, ví, že jsem detailista a kteří hráli tu dorosteneckou ligu, extraligu již loni, tak oni ví, že prostě musí. Jestliže řeknu modrá, modrá, tak je to modrá, modrá. Ne 2 metry před modrou. A tady, co přišli někteří kluci z té žákovské kategorie, ještě na to nejsou zvyklí a bude s tím hodně práce. Ale celkově musím říct, že nikdo to nevypustil, nikdo tady nedělal nějaký extempore a pro mě je jenom dobře, že ti kluci bojují o to místo, že se chtějí ukázat v tom nejlepším světle.